Ahoj! Tak jsem se právě zhluboka nadechl, abych vám dnes řekl něco o tom, kde se ten kyslík vlastně bere. Huh. Kyslík vzniká během geniálního výrobního procesu zvaného fotosyntéza. Fotosyntéza probíhá v zelených částech rostlin, převážně v listech. Je to proces, při kterém se přijatá světelná energie, například sluneční, ale obecně jakákoliv energie světla, to znamená i umělého, mění na energii chemických vazeb ATP, adenosintrifosfátu. Jednoduché anorganické látky se díky této chemické reakci přemění na energeticky bohatší organické sloučeniny, cukry neboli sacharidy. To jsou sloučeniny, které rostlina potřebuje k tomu, aby mohla růst. Fotosyntéza probíhá v chloroplastech, které najdeme v rostlinných buňkách. A jak se tam dostali? Dostali se tam patrně kdysi dávno takzvanou endosymbiozou. To znamená, že fotosyntetizující bakterie byla pohlcena buňkou a přetvořena v chloroplast. Prostě ji ta buňka sežrala a celá z toho zezelenala. První synice, které uvolňovaly kyslík štěpením vody, se objevily přibližně před dvěma miliardami let. To bylo před Kristem, samozřejmě. Mnohé z nich stále žijí v mořích a oceánech, a polovina fotosyntetické fixace CO2 probíhá právě tam. Schopnost fotosyntézy mají všechny vyšší zelené rostliny, zelené a hnědé řasy, mechorosty a synice. No a jak se taková fotosyntéza dělá? Velmi, ale velmi zjednodušeně řečeno takto. Vezmeme 6 molekul oxidu uhličitého a 6 molekul vody. Přidáme energii a poměrně složitou kaskádou reakcí se nám to přemění na glukózu a 6 molekul kyslíku. Vyjádřeno rovnicí to vypadá asi takto. 6 CO2 plus 6 H2O vzniká C6 H12O6 plus 6 O2. Z rovnice vidíme, co je potřeba k zahájení fotosyntézy. Zdroj světelné energie, oxid uhličitý a voda. Tak tu vodu a minerální látky obstará podzemní pracoviště, kořeny. Odtud se pak živiny rozvádí sítí cévních svazků takzvaným xylémem k listům po celém stromě oxid uhličitý, tak ten si listy obstarávají z okolního vzduchu pomocí miniaturních průduchů, štěrbin v epidermis neboli pokožce listu, které jsou většinou na spodní, ale někdy i na obou stranách listu. A nakonec ještě to světlo. Fotosyntéza probíhá ve dvou fázích. Primární a sekundární. V rostlinné buňce se nalézá chloroplast, Uvnitř chloroplastu jsou měchýřky tvořené tylakoidní membránou. A primární fáze fotosyntézy probíhá na tylakoidní membráně v komplexech pigmentů, tedy chlorofilů a karotenoidů z proteiny. Tylakoidy se skládají v grana a těmito grany je chloroplast doslova pěchovaný v tylakoidní membráně je miniaturními anténami tvořenými proteiny a pigmenty, jež jsou součástí fotosystému. Energie fotonů světla usměrněna přímo do reakčních center fotosystému. V reakčních centrech energii zachycuje chlorofil. Chlorofil absorbuje červené a modré vlnové délky světla, ale zelené odráží. No a proto rostliny vidíme zeleně. Energie světla v reakčním centru fotosystému 2 nebo také PS2 chlorofil vybudí. Ten začne odnímat elektrony z vody a předávat je na další části komplexů. Konečným přijímačem elektronů je NSDAP. Ne, ne, Ježíš Maria, ne, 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 NADP, který se redukuje na NADPH. Fuj, takto. Protony se přitom uvolňují dovnitř tylakoidů. V primární fázi tedy dochází k rozkladu vody a k uvolnění kyslíku pro nás tak důležitému. Takže uvolňovaný kyslík je vlastně tak trochu odpad, kterého se rostlina listy zbavuje. I když ho, stejně jako my, využívá při dýchání hlavně potmě. No a my ten přebytečný kyslík recyklujeme dýcháním na oxid uhličitý, který vydechujeme a tím zase vyrábíme palivo pro rostliny. No, hezky to mají na nás ty potvůrky zelený vymyšlený. Další světelná kvanta jsou absorbována ve fotosystému 1 neboli PS1. Propojení obou fotosystémů zajišťuje cytochrom B6F a mobilní přenašeče elektronů. Tak a aby toho nebylo na tak malém prostoru málo, je zde na membráně ještě další samostatný komplex ATP syntáza. Tuto ATP syntázu si představme třeba jako maličký molekulární motor, který se roztáčí díky transportu protonů přes membránu do stromatu. Vzniká přitom ATP. ATP jako zdroj energie a redukovaný NADPH se využije v sekundární fázi fotosyntézy. Sekundární fázi, která současně probíhá ve stromatu chloroplastu, si můžeme představit jako chemickou továrnu na výrobu sacharidů. V této fázi se již nepotřebuje světelná energie. Využívá se zde ATP a redukční potenciál NADPH. Dochází k fixaci CO2 do molekul jednoduchých sacharidů. No a to se děje jedním ze tří známých cyklických způsobů fixace CO2. Tak za prvé Kelvin Bensonův C3, za druhé, heč slakův C4 nebo za třetí CAM cyklus. Jednoduché cukry budou dále využity jako stavební složky pro tvorbu složitějších molekul, například polysacharidů, jako je škrob nebo celulóza, a nebo glikosidů. A sacharidy, sacharóza se spolu s dalšími látkami rozvádí sítkovicemi v líku do celého stromu. Takže fotosyntéza v rostlinách neprobíhá primárně proto, aby produkovala pro nás kyslík, ale aby produkovala sloučeniny, díky kterým rostliny a stromy rostou. No a až bude takovému stromu třeba 100 let, tak v létě vyrobí až 1000 litrů kyslíku denně, což je tak pro tři lidi, protože člověk za den spotřebuje zhruba 300 litrů kyslíku. Na objasnění procesů fotosyntézy se podílela řada vědců a za výzkum v této oblasti bylo uděleno hned několik Nobelových cen. V roce 1782 švýcar Jean Sebier dokázal, že je při fotosyntéze přijímán CO2. Další švýcar Nikolas Theodor de Saussure k tomu v roce 1804 přidal H2O. No a poslední část Světelnou energii přidal do rovnice v roce 1842 Němec Robert Mayer. No a světlo světa spatřila rovnice fotosyntézy. Ale tu už známe, že 6CO2 plus 6H2O vzniká C6H12O6 plus 6O2. Tak a tím jsem spotřeboval veškerý svůj kyslík pro dnešní den. Fuh, fuj.